Takže čau lidi, vítám vás zpátky. A tohle video je teda Vlogmas 21. Ne. 20. Tak jo, teďka jdu do parku zase za Eliškou. Takže tak. A ozvu se vám teda v parku a omlouvám se, že včera jsem to jakože vydala video a nebyl tam konec. Za to se vám omlouvám. Ale prostě jsem to zapomněla, takže tak. A já teda se vám ozvu v parku, takže tak. Takže jsem ahoj. Tak jo, teďka už jsem v parku a tam už jde Eliška, takže já jdu za ní. A jdu takhle. Takže tak. Tady za chvilinku, tady bude. Za chvilinku. Sekundu, tady si odložím kolo. Tak. Tak a tady už bude. Myslím. To je. Jinudy. Jsi snad dělala srandu. Tak už je tady. Můžeš pozdravit do videa. Ahoj. Teďka tady přišel, no. Ahoj! No, prostě přišel tady náš kamarád a je tady i... Jmenuji se Patrik! Hello! A ty to a- natáčíš? Jo. Sakra. Tak No budeme a- videu na YouTube? Jo. Jo! OK, ale prostě mluvit nebudu, to si nemyslete. No a teda ozvu se vám, až pojedu zpátky domů a teda doma taky se vám ozvu. Ahoj! Takže s tím se vám asi loučí Patrik. Čau! Tak se vám ozvu, až pojedu. Jo. Čau lidi. Tak dneska tady jsem. No, jako nejsem tady sám, oni jsou totiž tamhle. Jezdí? Tady asi nevidím. Tam dneska jsme v parku a oni se tam zastavili. Oni se tam zastavili. Kde jsou? Oni si udělali úplně krásné kolečko. Takže nejdou sem. Nejdou. Oni si objedou úplně celé kolečko. No, mezi tím budu natáčet. Jdem na to. Takže dívejte, co to udělali za nepořádek. Aha, ne, tak nic. Tady není žádný nepořádek, tady máme úplně čisto. Jo, a Eva se dostává do vedení! A za ní Rozálie! Neboli Rozálie. Rozálie! Tam je L, ne? Nebo L? Jo, L. Tak, čau. Tak já teďka pojedu domů a ozvu se vám teda domů. Tak jo, teďka už jsem, už asi 3 nebo 4 hodiny už jsem doma. Omlouvám se, že jsem to nenatočila hned, jak jsem přišla. Omlouvám se. Takže tak. A já se s váma asi loučím za chvilinku, protože už je noc, už je asi 8 hodin. A už jsem takhle převlečená do pyžama a mám turban, protože jsem si umyla vlasy, takže jsem je měla strašně mastné. A teda já vám ukážu po dlouhé době křička. Jestli tady je teda. Jo, je tu. Tady je můj milovaný křičíček Míša. No jo, a kdybyste se ptali, co tady má za bílé tetičky, tak to má jakože já jsem mu tam dala kapesník, takový jakože nějaký takový z toho, z krabičky, takže tak. A teda já se s váma loučím a uvidíme se zítra se uvidíme, to bude Vlogmas 21. No, takže já se s váma loučím, jestli se vám video líbilo, zanechejte like, jestli chcete se tady u mě nový, tak dejte odběr a ahoj!